Dobrý den, detektiv Pankrác. Jo, to jsem já. Přejete si? Já jsem slabá. Fakt? A co pro vás můžu udělat? Zemřela mi velmi bohatá téta, které jsme neřekli, že už spolu nežijeme, takže si zajisté domyslí. Jo. Jo. Horát. Tak. Máte... No. Hal. Tady. Já. Mene. No. No, to je teda případ. Hledat nějakýho umaštěnýho kuchaře. No ale, co se dá dělat? Pankráci prachy nesmrděj. To je baterka z mýho budíku. Zajímalo by mě, jak se ocitla tady. Tak jak to jde? Dobře, nemůžu si stěžovat. No, tak to jste v tomhle městě asi jedinej. Ale máte pravdu. Můj jezik. Opravdu. Uvidíte? To má... A vy jste, jak se říká, solo, nebo pro někoho děláte? Dělám pro velkou výmu. Ona tedy není přiznána. Ale jestli to půjde dobře, tak za dva roky převážíme McDonald. A jak se teda ten gigant jmenuje? Kdyby se SPN stánky Pavla Vidrlyho. Nejsme moc známi, protože šéf řídí celou společnost z tajného místa, aby nemohl být zlikvidován mstivou konkurenci. Jo, tak SPN říkáte, jo? No, bejt ředitel McDonalda, jo? Tak strachy celý noci nespím. Zatím vám... To by mě zajímalo, co dělá na tom stromě. Nic bych za to nedal, že za to můžou ty dva seniori dole. No to bych moc rád, ale minulou středu jsem někde ztratil klíček. Praktický šroubovák, mohl by se hodit.